Kája Růžička, vítěz 10. BBO Live Hate Tour v Kladně a ten pomyslný skalp, co Myšák ukradl minulý měsíc Evročechům v Chomutově, tak teď zase vrací zpátky. Kájo, myslím si, že můžeš být absolutně spokojen, protože to byla paráda, co si předvedl. No, úplně jsem začín, já jsem spokojený. Titul jde zase zpátky do Chomutova, tak úplně perfektní. No. Ve finále se ti hrálo skvěle, bylo to tak po celou dobu turnaje? No, celou dobu turnaje to tak nebylo, v finále se mi zadařilo, tam už bylo o co hrát, jo, tak měl jsem mi trošku štěstí. Co se týká kvalifikace, tam jsem nepostoupil, postoupil jsem až z Desperáda, kde jsem byl až poslední postupující, takže jsem byl rád, že jsem postoupil. Pak bylo semifinále, tam jsem skončil třetí od konce, jo, takže jsem byl opět rád, že jsem to postoupil, no a tak ve finále už bylo o co hrát, tak jsem si hodil dvě pěkný čísla, 235 a 231 a stačilo to, no. Čili takový kontrolovaný vlastně postup celkově a vlastně ty plány, které jsi měl zvítězit, tak to se vlastně bez zbytku splnil. No, když víš, kdy co máš zahrát, tak je to v pohodě. No, já to vím, jo. Já jsem takový teoretik. Byl tam parádní boj mezi Honzou Kolářem v semifinále a Láďou Homolou, kdy to vypadalo na 3 kilo. Sledoval jsi to někde po účku tam? Já vůbec. Já jsem byl docela dost daleko od nich, takže já byl až na 10. dráze. Oni hráli někdy nějaká 3., 4. dráha, takže to bylo docela daleko ode mě. Takže jsem to slyšel až na konci, že ten měl někdo 289 a ten taky, jako, jo, takže jinak nevím. Což je ale úctyhodný výkon, protože semifinále se hraje po 3. Bylo to vlastně v poslední té 3. hře, kdy ty dráhy už byly docela jako trošku zrasovaný, takže asi se shodneme, že klobouk dolů před takovýmhle výkonem, a na druhou stranu mladí kluci, že jo, že to nedotáhli až do konce. No to určitě, jako, a tak první 2 si to asi připravili tu dráhu podle sebe a pak si zahráli číslo, no. A jim to i přeju, vždyť je to, o tom to je, mít radost ze hry. No oni měli radost ze hry, no, myslím si, že málem sežrali tu kouli. Příští kompek je v Chomutově, 12. března, hlavní hrací den, tak tam to bude těžký obhajovat. Ono se stejně stane, že to zase vyhraje někdo z Prahy nebo tady ze Středočechů. No, tohle jsou už asi tradice, no, že většinou si to také přetahujeme sem tam. No. Tak to už je úplně všechno z 10. BBO Compact Tour tady v Kladně. Všechno dobře dopadlo, jeli jsme úplně na čas, neměli jsme žádný skluz, což je skvělý. A uvidíme se příště, tak se mějte. A nazar!